Dámy a pánové, už je vám jasné, co se děje. Protože samotný název mluví za všechno a to, co mě čeká, na to se vážně už netěším taky, ale za to, že mě věrně sledujete 100 odběratelů, tak doufám, že i tenhle přírůstek do rodiny, což velice strašidelný, se vám bude docela líbit. Hra už mě ze začátku docela hezky vítala, což je mi navodilo už docela milý dojem, že tahle hra bude velice zajímavá. Ano, Amnéžu znám docela dobře, viděl jsem o ní mnoho videí, lec mnoho lidí a když jsem poprvé viděl, vlastně já si ještě pamatuju, když Amnéža měl svůj trailer, doufám, že to vyslovuju správně, tak jako taky to nebylo nic hezkýho. Taky, že tam byla jakási ukázka už ze samotného hraní, více mi to byl gameplay, ukázka gameplaye ze hry a už i samotný gameplay mě trochu vystrašil, no tak jako byl jsem trošku mladší, ale doufám, že teďka jsem trošku rozumnější, doufám jenom. A že tuto hru dokážu odehrát aspoň do nějaký půlky, zatím to bude, já nevím, nějaký gameplayík, ale jako moc to nejde vysvětlovat. Teďka mě úplně vypadlo jméno firmy, která to teda vytvořila, abych jenom upozornil, Fractional Games. A hra mě teda fakt pěkně přivítala, že vlastně v celé hře, jak jsem si tak nejvíc videí všiml, je to, že se musíte ponořit do hry a vlastně s ničím nejde bojovat. Což mi trochu připomíná Slendra, taky na toho si nemůžete vzít pušku a zastřelit ho, což je velká škoda. No. Ale to by zase moc rychle skončila hra, kdybychom určitě měli jenom pušku. Vím, že jsou tady i uživatelské mody. Já se popravdě s Amnéžou setkávám poprvé. Ano, je to tak. Tak nyní si dáme novou hru. Chceš spustit novou hru? Tak jako když je tam napsáno spustit novou hru a mě se to ještě po druhý zeptá, jestli ano, tak určitě řeknu ne. Ale samozřejmě ano, chci. Jak už jsem slyšel, Amnéža je docela zajímavý příběh, akorát, že teda ten smysl a teďka ještě ta hudba a to, co tam chodí, bude docela zajímavý, ale myslím si, že jak už jsem potkal Dead Space, Bioshock, občas tam taky nějaký ty části jsou pravděpodobně trošku děsivější, ale tohle bude ještě zajímavější, protože tady má být velký mix všech těch prvků, tma, strašidelná hudba a co ještě mě už nenapadá. Prostě Amnéža je velkým mixem všeho strašného. Některé věci nesmíš zapomenout. Stín mě pronásleduje. Musím si pospíšit. Jmenuji se Daniel. Žiju v Londýně. Neříkej. Mayfair. Co jsem to provedl? To je šílené. Nesmím zapomenout. Nesmím. Musím ho zastavit. Soustřed se. Jmenuji se. Já jsem Daniel. A je to hezké. Co mě pronásleduje? Opravdě, řekněte mi to, já to nevím. Tak. Velice dobrý prolog. Začáteční. Co to je? Co to je? Krev! Ne? To prší? Prší krev? Že by bohové zešíleli a pršela krev? Zřejmě ano. Moment, a odkud to teda pršelo? Nebo to narovno někdo stintal? Deník. V deníku přibyla nová vzpomínka. Rychle postup ke vzpomínkám se provádí s tisknutím M-kem. Pokud se ve své hře zasekneš a nebudeš vědět, jak postupovat dál, podívej se na své vzpomínky. Moje vzpomínky, řekněte mi, proč je tady zavalené kamení a proč se mi jaksi naklání obrazovka? Na nějaký... To jsem v Polsku? To je Havran? Že by? Kdo ví? Tak. Někde jsem viděl, že se dají brát ty věci. Já chci vzít ten kamen, ne to se nakláním. Chtěl bych vzít tu věc, ale jako proč si myslím, že zase se naklání obrazovka? Já to vidím. Jsem jakýsi zdrogovaný a mám takový pocit, že v tom hradu dlouho nikdo nebyl, protože jaksi asi památkáři z ČSN jak si nechcou opravovat. Ne, moment, to nejsou ČSN. Jak jsou ti památkáři v České republice? Já si teďka nespomenu.
No nic. Památkový ústav, jak si kašle na tenhle hrad. A? Můžu... čím? Aha. Pravým tlačíkem. Když uchopíš nějaký předmět, můžeš s ním tisnout tím potom pravého tlačítka myši hodit. Když podržíš R, začneš hýbat myší a budeš předmět otáčet. Věru pravda. OK, v NR vymysleli vázu, z který nevypadává kytka. My soudruzi vymysleli v NR nový květinář, z kterého kytka nevypadává. Fakt úžasné. OK, vypadla. A zmizela. Všechno zmizlo. What the hell is this? Moment, může se... Aha, tak to asi budu... Mám křeselo, moment. Inventář. Tak moment, vzpomínky. Jdi po stopě tvořené barevnými skvrnami na podlaze. Barevnými? Barevnými? Tomu říkáte barevnými? Teď je to co... Barevnými beru celé barevné spektrum. To nejenom růžová. Mám pronocelovat růžovou skvrnu. Počkej, které? Důvěřuji růžové. Já jí vůbec nenůvěřuji, popravdě. Teďka nevím, která to je. Persil? Persil je růžovej? Ne, to nebude Persil. Vanish. Skvrna a zbíjení se zbavíš. Tak jo. Nemáš křesadlo. Je seženu křesadlo. Moment, dveře. OK, dveře nejsou... nejdou. Jdou? Co to je? Ha, tady je křesadlo. Židle. Svíčka. A já už věromocně doufám, že můžu tu svíčku nosit sebou. OK, tak budu sebou nosit židli. Přeste se, magická stvoření, mám na vás židli. Tak jo, dobrý. Už jsme si zablbili sem, ne? Moment. Já teďka úplně zapomínám, co chci dělat. No. Něco jsem chtěl určitě říct, ale... Já nevím, proč někdo oddechuje? A tady je inventář. Levým tlačítkem. A myslím, že jsem chtěl něco přečíst, protože mi tady ukazoval ohledně dveří. Aha. Jo, aha. Myslím si, že hlavní hrdina oddechuje, no. Tak jako dobrý, dveře se otevírají jenom na jednu stranu. Škoda. O tom si čípa ty. No, nebudeme dále zdržovat, půjdu se svou židlí. Půjdu se svou židlí. Mají tu průvan. Jdu pryč. Ne. Chtěl jsem tady... Aha, tak jako křesadlo funguje na jedno použití. Tak jo, křesadlo si budeme šetřit. Na temnější místnosti. Co se mi děje? Mám nějaký záškrt? Umírám. V pořádku, jsem v pořádku. Cítím se dobře. Dobré znamení, ale proč se kurně krčím? Jako co jsem se, čeho jsem se lekl? Tak jo. Co tady se to zřítilo? Ježišmarja, tenhle hrad je normálně troska sama o sobě. Moment. Takhle se krčím, nějak extra se, extra neutíkám. Dobré vědět. Co pane rytíř? Aha, já ho můžu rozebrat? Můžu tě rozebrat? Aha! Bezhlavý rytíř na cestě. Čau, kámo. Můžeš se otočit? Je v tobě něco? Třeba to křesadlo by mohlo být další. Ne, žádné křesadlo. Dělá to dobrý zvuk. Moment. Napad. Ne. Helmu sundáte, ale brnění je nesmrtelné. Tak jo. Budu útočit. Moment. A... Útok! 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 Ne. Brnění nesmrtelné. Nic dobrý. Nebudu si dál hrát. Budeme tady. Otevřeli se dveře. Magický moment pro mě. Já úplně chytnu mrtvičku. Přesadlo se rozsvěcuje s... Pardon. Křesadlo rozsvěcuje svíčky, louče, kandelábry a další zdroje světla a na hradě. Aktuální počet křesadla se zobrazuje v inventáři. Kde jinde? Bezva koště! Najdu čarodějnici Morganu a dám mi koště. Ne, omlouvám se Morgana.
Já si dokážu vzpomenout na jinou čarodějnici. Hele, to je nějaký skleněný, to možná rozbiju. Co to? Jaký bug? To musím. Jo, dá se je rozbít. Tak jo, mám meč v podobě koštěte. A nebojím se ho použít. Mám koště a nebojím se ho použít. Smetí, přes se. Moment. Já jsem jen uklízečka. Možná tady uklízím, vidíte, že to je bělejší. Hele, chlast. Můžu pít chlast. Další přesadlo. Kurňa, ani kořálku nemůžu pít. A to je docela uklidňuje kořálka. Hele, krp. A proč se mi furt třeba ten pohled? Aha, spalíme židli, mi se mi stejně nelíbila. Hoř, židle, hoř. Ať máme víc světla. Založíme tady k všemocný požár. Ať máme dostatek světla. No tak nic. Židle docela odmítá hořet. No nic, beru svůj oddaný meč. Proč jsem zase nakřivo? Prosím. Moment, tohle bude asi nějaký checkpoint. To se mi zdá jako checkpoint. Já se ještě kouknu, mám 4 křesadla. Jo, ještě popis, jak používat křesadlo. To by mě fakt nedošlo. Jak se používá křesadlo, prosím? OK, tam nejdu. Tam a nejdu. Vzdávám to. Ne, samotný gameplay nevzdávám. Ale, už jsem teďka dohodil svůj meč. Já chci svůj všemocný meč, pojď se mnou. Koště ovládl démon! Je to fakt tady, je to tak jakýsi začarovaný, vidíte to? Třepe se to, je to ve zdi. Teď mě to probodlo. Tak jo. Vím, že to asi hrozně zdržu. Jo, já mám jít zatím. Tak moment, pojď. Už tě pustil démon. Co se tam normálně buglo? Můj meč. Můj laserový meč. Já ho chci zpět. A vyprošuju si. Tak nic, kašlu na tebe. Zradil jsi mě. Co tady je? Páka? Ne, to je věšák. Jsem si říkal, tak nic budu se ubrat. Jo, to se dá zavřít. Báječné. Tak nic, jdeme normálně dál. Doufám, že mi ze začátku na mě nevybavne to zvláštní stvoření. Bohužel jako já už vím, co na mě všechno může vyběhnout. A jak to vypadá, když jste to tady... Plný strach. Slyším vdechu našeho hrdiny. Hrdina se jmenuje Daniel. Moment, my jsme zrychlili. What? No, prošel duch? Já jsem se tak skroutil na zem. Tak jo, v pořádku, cítíš se dobře, ale leháš si na zem, jako kdyby tebou nevím, co všechno zajímavého prošlo. Růžová, já nevěřím růžové. Od této doby nevěřím růžové, co se tady stalo. Byla tady nějaký party hard? Od kdy se sami otevírají dveře? Pane bože. Tak jo. I v mém hlasu jde slyšet určitá panika. Mám další meč. Ať mě provází síla Jediů. Mám meč. Není to světelný? Moment, skříň, tu prohledám. Neschováváte v ní mrtvoly? Ne, vypadá to jak hrobka. Ale jako samotný systém hry se mi docela líbí. Jako tvůrci určitě s touhle hrou si dali záležet, jde to poznat. Já beru svůj meč. Co tady je? Nic tady není. Zase světla, z ničeho nic. Ráda, dej si pozor na nepovídle dlouho ve tmě, jinak je tě strach běsí u... Dej si pozor,
Neprodlévej příliš dlouho ve tmě, jinak tě strach a běsy ukryté ve temnotě pomalu připraví o rozum. Rozsvěcuj v okolí, ale nezdělal jsem to. Tak jo, no. Běsy. Ve skříni košile. Na co skříň? Budeme v ní skladovat košile. No, tak ten nic, tam se nevracím, že prý, že mi něco sežere. Trpíš mírnou bolestí hlavy. To je změna. Tak si vezmu Panadol, no. Když mě bolí hlava. Pane bože. Ty přibývali tady na skupčáci, že by to zničili trošku. Nic nechci říkat proti skupčákům, ale prostě to on, jako za druhé světové války se mohlo dít cokoliv. A to jsem za sebou nechal to koště. Spadl na podlahu v kuchyni, když dostal první kopanec do břicha, začal se mu do očí hnát slzy. Haza zůstala v úkrytu. Bála se, že by jí také potrestali. Odkud to je? To je nějaký román? Omlouvám se, že tak čtu blbě, ale jako... Já se zasnažím stínu, dokud to načítá. Abych to sám pochopil. Můj meč zůstal na druhé straně. Halo? To je mlha nebo duch? A zase se úplně skolabuju na zem. No bo, co jsem říkal? No, rada. Proč si tu louči nemůžu vzít sebou? Proč? Ach jo. Já si takhle zbytečně potřebuju svoje křesadla, už mám jenom dvě. Já nevím, tam je ještě nějaká louč? Temno tam mě sežere, ňam. Tady kniha. Jsou tu letající knihy. Tady aspoň proniká nějaké to světlo. Co, čím trpím teďka? Furt to bolestí hlavy, cítíš se dobře. Co tu dělají broci najednou? Vy tu ještě předtím nebyli. Moment, můžu jeho šlapnout? Můžu to šlapnout. Cítím se docela zmatený. Mám křesadla, nemám žádnou pochodeň, nic. Nic. Tak jako... Kdo by se necítil zmatený? Řekněte. Nic to jinak není, jo, říkáte. Je, co mě zbývá, než se vyjde dál. Najednou je tu světla jak na várnici. Co bude tady? Žádná pochodeň, nic. Začíná foukat. Všechno se třebe. Haleluja. Mám tu oliničku. Sebral si lucernu, když je naplněná olejem, můžeme ji rozsvítit s tisnutím F, nebo tak, že na ní v inventáři dvakrát poklikneš. Dobrý. Tak Fko. Říkáte Fko. Vídeš. A takhle normálně sundám. Paráda. Až mě chytne amok, tak si zapálím lucernu. No tak otevři se. Šimana, neprotestuj, já tě chci otevřít. No tak... Přesadu, co jsem dneska potřeboval. Tak, trošku tady prosvítíme, ale nerad tmu. Konečně něco normálního. Všude, že... Na to, že se tady všude valej ty. Svícne, pardon. A další květináč. Další květináč vyrobený v NDR. Momentálně nezničitelný, zjevně. Další? Ježišmar, to je schátrá. Ta? Budova toto. Tak mám... Dva. Šetři, dráčku, šetři, budeš to potřebovat. Tak. Haló? Nikdo. Zase se třepu. Hrad se hroutí. Od základu. Mhm.
Hlavně, že myslím na to světlo, ale jako kdybych myslel na to, že mám málo toho. Co to je? Moment. Já to chci. Já jsem se teďka rozhodl docela, že to chci. To mi nekážu zvednout nebo co? Tak nic, kašlu na tebe. Co tady ještě? Mapy. Budu používat jako další meč? Nechci. Nikam to. Otevře nějaký háje, nemůžu číst. Tak je bubák ve skříni? Ne. Jenom dáš koberec? Upeče si koberec. Tak. Tak. Hoř svině. Ne, ty protestuješ, jo? Já tě donutím. Ale dějte s těma efektama už. To je tak strašidelný, co se nemusí být. Tak máme další meč. Meč se nám nevrátil. Vidíš, takhle s ním budu bojovat. Anga! Tak jo. Budu s ním prohledovat tady ty knihy. Tjup, tjup, je tam někdo? Proč si nemůžu vzít ten štít? Proč si ho nemůžu vzít? Když se tak hodil. Tak jo, kolik máme oleje? Beru svůj meč. Cože? Dopis. 19. srpna 1839. Kéž bych se tě mohl zeptat na to, kolik si toho pamatuješ. Vůbec netuším, jestli v tobě zůstane alespoň kousek mého já, až tuhle věc vypiju. Neměj strach, Danieli. Já sám si vybral zapomnění. Nemůžu ti vysvětlit, proč, ale zkus v tomhle poznání najít sílu a útěchu. Má volba má svůj smysl. Jsi moje poslední snaha o vykoupení. Dáli pán Bůh. Jméno Alexandr z Brennenburgu v tobě bude stále vyvolávat trpký hněv. Jestli ne, vyzní má slova mrazivě až děsivě. Vydej se do vnitřní svatyně, najdi Alexandra a zabij ho. Jeho tělo je staré a slabé. To tvoje je mladé a silné. Nemůže se s tebou vůbec měřit. A ještě něco. Pronásleduje tě stín. Je to živoucí noční můra, která sahá za hranice našeho světa. Už jsem zkusil všechno a neexistuje způsob, jak se mu bránit a zahnat ho pryč. Musíš mu uniknout. Musíš utíkat a skrývat se, jak nejlépe dovedeš. Vykup nás oba, Danieli. Ponoř se do hlubin temnoty, kde čeká Alexandr, a zavraždi ho. Tvé bývalé já, Daniel. Tak jo, příběh má velice zajímavé zvraty. V tomhle směru, co to je? A jsem se sundal. No, ještě se kudu, si nenajdu oleničku. Prosím, oleničku, odhýbát se vím víceméně. Ale to je sklo. A tak jenom miluji, za sebou zavřu dveře, tak. Tady rozlité víno nebo krev? Tady nejsou žádný pokladně. Jako to tady mám vydržet s tímhle. Olejnička. Aha. Jo, doplním se s tím olejničku. Znamení tě. Hle. To už v té době existovalo lepidlo. Vteřinové, že tam to peříčko drží, jak já nevím, přilepené sekundňákem. A najednou se odpoutalo od toho, což zajímavé. A už to nemůžu zvedat a už se to zmizlo. Čarovné. Vůbec to nechápu. Jinak mám z toho velice zajímavý pocit. Je to fakt něco nového pro mě hrát tady k Amnežu. Zatím se mi to líbí, až přijde taková ta panická hrůza, na což se určitě vy všichni těšíte. Jak budu panikaři, nám budu vědět, co dělat. To ještě bude zajímavé. Tak. What? Aha, tady. Hele, to jsou ti brodci. Trilobiti. Já vím, jak se to ještě jmenuje. Na neštěstí. Ostatní děti ho povzbuzovali. Křičeli jeho jméno stekle a čím dál hlasitěji. Bylo to nutkání, jakému neuměl odolat. Mám to opravdu udělat? Pomyslel si chlapec. Pak napřál ruku a nedokázal to přečíst. No. Ve hře se běhá tak, že při pohybu vpřed podržíš klávesu shift. Tak jo, teď si se mě děláte srandu. Teď mi říkáte, že můžu používat shift.
až teďka, jako předtím budu utíkat. Já už asi mám takovou představu, ale jako do této doby mi neřeknou, čím utíkám. Aha, už jsem v pořádku. Jsem zdravý. Kouknu se ještě na poznámky. Danielova poznámka. Deník. Neobjevil si ještě žádný útržek z deníku. Vzpomínky. Na nic si nevzpomínáš. No, jak můžu říct, že amnéža je fakt dokonalým. Co to je? Alexandře, je to uvnitř toho hradu. Svým způsobem. Onem, přinesl vám. Byl jsi v té palírně, ne? Tomu nevěřím. Má to nějakou spojitost s tou... No, jak jsi to nazval? Vnitřní svatyně. Má nejcennější komnata Daniely. A leží až za palírnou. Vlastně... Leží pod základním kamenem Brennenburgu. Aha, tak hrad se jmenuje Brennenberg. To bude v Německu. Pochopitelně. Už tomu rozumím, proč je to tak rozpadlé. Němci a hrad, to vždycky dopadlo hrozně. Vždycky v hrady rabovali, tam asi nepůjdu. Netuším, kam mám jít. Moment, deník mi pomůže. Moment, či to bylo? Mkem. No nic si teďka nespomínáš. Deník, tak to nic. Zkusím. Ne, jdi ode mě pryč! Co to? Co to bylo? Aha, někdo se zabarikádoval. Kamení. Tabularium. Tam budou tabule. Zvířátka slyším v pozadí. Někde jsou asi v těch kameních zapadla. To bylo docela zajímavý. Vůbec jsem teda nepochopil, co to mělo znamenat. Abych nezašílel tmou. Co to je? Co to tady je? Ne, laboratoř ne. Dveře se za ním zabouchly a on věděl, že se už starého krejčího z Bardevské skvadry nikdy neuvidí. Další osamělé duše v Londýně, jak příhodné. Z jakého díla to je? Tma, nelíbí se mi to. Tady tuším, že už nebude něco v pozdější fázi pronásledovat nějaká. I když nahoru jsem se zatím vůbec nedíval, ani jeden let's play, celý to hraju, jen tak jako dvě. Z náznaků, tam se to hroutí, pane bože. To je pavučina? Nebo tam někdo má velký party hard, že se to křepe? Tak nic no. Zapálíme si. Ne, cigaro ne. Co, moment, zašla poslední co? To tak zasyčelo. Tak zase vypnu na chvíli lampu. Nemám křesadlo. Zase jsem něco zašlápl, nebo proč to furt cíčí? Na jak dlouho mi to vyjde? Jsou to tam lidu a dojde mi to jako, že chcete naznačit? Aha, ono to přede mnou utíká, tak proto to cíčí. Prosím, ať je tam olinička, prosím. Olinička, výtečně, nešel jsem nadarmo. Tak. Další dopis. Aha, to si musím přečíst. Aha, nějaký zase úlomek deníku. Doufám, že mi něco nesežere. No, mělo by tu být více kupritu. No. A ještě jeden díl Lučavky královské. Lučavka královská. Aha, experiment. Přesadlo.
obrazovka se třepe čím dál tím víc. Co to je? Jednoho dne se vrátím. Aha, to se dlouhé čtení. A je to chození se mi líbí. Moment, to si mám číst? Nebo je to nutné? Hledáme se tady nějaký sklepení. Aha, myslel jsem, že jsou to ty otevírací truhly. Tam nebylo mi něco chodilo, nejde někdo. Brzalo to. Tak jo, začínám mít takový dosti špatný pocit z toho celého. OK, už tam někdo heká. Si řeže ruku zřejmě. Nebo si musí ukousnout prst, aby se dostal od někud. Omlouvám se, že jsem jaksi na dlouhou chvilku teďka trošku se stišil, protože já jsem se dosti zamyslel nad tím, co se tam stalo, a teďka ještě k tomu. Gelavinaria. No. Totiž já vůbec teďka netuším, kam mám jít. Poradí mi deník. Záznam v laboratoři odhalil, že sloučením 4 chemikálií se dá vytvořit silná kyselina. Chemické přísady nechal majitel hradu přesunout z laboratoře do vinného sklípku. Aha, takhle, když se na to koukneme, tak nám to řekne, co to je. No, úžasné. Já musím zase pokračovat. Moment, kolik to máme. Nevím, jak dlouho nehráváme, tak asi tyhle polovině bude zatím také rozumné to ukončit. Doufám, že se vám první díl z Amnesie líbil. Doufám, že se k tomu jednou vrátím. A ne, jestli to nervově vydržím. Vidíte, že už jenom blbé vrzání dřeva a pocit, že už někdo pro nás sleduje, mě trošku donutil trošku být potichu a zamyslet se, co se to vlastně děje. Už to začíná brát, to je jakýsi zajímavý obrat. Tak se zatím teda s vámi loučím u vinného sklípku. Mám rád víno, dal bych si teďka nějaké, ale bohužel. Tak zatím teda už se teda oficiálně loučíme a u příštího videa. Zatím čau.